Tak čau, a já vás zdravím. A dneska to není u Evíka v dílničce, ani u Evíka v kuchyni, ani pokec s Evíkem. A dneska je to pokec s celebritou. Já tady mám úžasného dabéra, pana Bohdana Tůmu. Dobrý den. Zdravím všechny. Ahoj, tady Bohdan. A on byl tak zlatý, že prostě s vám, se mnou pro vás natočí takovej malinký rozhovůrek. No. Tak, a my jsme dneska v Plzni, tady je vlastně Junior Fest, se to jmenuje, jo. A jako hlavní hvězda je tady Simir Gerchán z Kobry 11. A vlastně Erdogan Atalay. Erdogan, teď jsem to chtěla říct. Děkuji. Ano. A pan Tuma ho dabuje. Takže vlastně, a můžete ho znát ze Simpsonu třeba jako? Jako Viguma. Viguma, jak se máš? Takže vás zdravím všechny, a já jsem Viguma. No. A hlavně, my jsme taky chtěli pozdravit Míšu Holánu. A Míšo, jenom, nemusíš mít videa jenom ty s dabérama, jo? Že jo? Tak jo, tak Míšo, vás... víš co? Ty víš co, viď? Čau, kámo. Měj se, ahoj. A vy se taky mějte hezky a sledujte dál Evíkovo videa. Ano, držte se a sledujte Evíkovi videa. Jo, a vám moc děkuju. Není zač. Tak čau, ahoj.